Hello, zdravím všechny mý odběratele, fandy a tak všechno, znáte to. A vítám vás u netradičního videa, ale tohle video je takový zajímavý. Tím, že jsem mým brouzdáním na internetu strašně znuděný a strašně hodně času mám, ne, opravdu nemám tolik času. A právě o to víc je to hustý, že jsem na takovýhle internetový obchod realgeek.cz narazil. Proto o něm dělám takovou informační zprávu. Jak to nazvat, vlastně a to je jenom kvůli tomu, že tady mají strašně moc produktů a taky hlavně Minecraft, haha, takže vlastně oč jde v tomhle videu, chtěl bych vám představit tady ten strašně úžasný obchod pro fanoušky ITček a takovýchhlech podobných výmožeností, je to úplně ráj a myslím, že je to opravdu skvělý obchod, takže když vám tady třeba rozkliknu takhle v rychlosti o nás, takže vlastně máte tady kontaktní informace, partneři o nás, FAQ, o nákupu, dejme tomu, že vám tady nakupovat se tady, platba a doprava, můžete platit balíkem, převodem, dobírkou, balík, PayPal, platba, jde tady vyměnit zboží a samozřejmě jde taky i reklamace, což je úplně úžasný, no tak mělo by to být samozřejmostí, ale některé obchody třeba se na vás úplně naprosto vykašlou a nepošlo vám naprosto nic. Třeba tady otázka, co když mi nesedí velikost koupeného trička? Trička obratem vyměníme, stačí je spolu s krátkým původním dopisem poslat zpět na adresu, ze které přišli. Což je úplně úžasný, protože kolik obchodů tady to dělá? Já myslím, že málo a většina obchodů se na vás vykašle. No nic, pojďme se už společně kouknout na tady ty věci, které tady mají. Opravdu ty trička jsou hodněkrát vtipný, třeba ukážu vám tady to, co se mi nehorázně moc líbí. Zunu, takovýhle vtipný tričko, docela zajímavý. To je jedno z mála takových vtipných, který tady mají. Dejme tomu, že třeba tady ten Jedi něco. Já nejsem moc fanda Star Wars, respektive nekoukám na to, ale samozřejmě vím, oč tam jde a tohle je hustý. You like me. Dobře, ale což, já vám stručně ukážu vlastně oč tady jde, mají tady placky, mají tady gadgety, mají tady, teď se omlouvám, jestli jsem to přečet špatně, já nejsem nějak na angličtinu výborný, ale stručně a rychle vám tady ukážu pánský trika. Jo, aha, já už mám nakliklý pánský trika a je tady opravdu velký výběr triček a to nejdůležitější a nejhezčí, co tady je, tak jsou vlastně trika český Minecon, pardon, který já mám asi v plánu se objednat, protože přeci na ten Minecon pojedu a určitě by to bylo hustý, kdybych takový tričko měl. A pro ty, kteří tam jedou, tak za 250 Kč, no já myslím, že to je úplně krásná cena, zatímco některý obchody to prodávají třeba za 350 a to nebo či to je to poštovný, tady mají poštovný v celku, přijatelný, optimální, jak to nazvat. A to je vlastně takový načnutí toho Minecraftu, ale k tomu až později. Já vám ukážu ještě tady ty gadgety, opravdu zajímavý, tady to je třeba fleška, tady to je pouzdro na iPhone, tady to je takový meč, to vám musím ukázat, mě to úplně nadchlo, svítí to úplně brutálně a stojí to jen 70 Kč, což je úžasný, ale třeba tady toto, jo, já už to doma mám a vlastně opravdu zajímavé věci. Ale teď k tomu nejdůležitější Minecraft tematice, kterou vlastně nedávno tenhle obchod přidal a opravdu tady těch věcí, třeba černý náramek za 80 Kč, což je úplně hustý, protože budete mít minecraftácký náramek a všechny vám ho budou závidět. Nebo tady jsou třeba přívěšky, úplně hustou kruto přísně demonické přívěšky, strašně moc líbí, je to takový a tady jsou vlastně pak nějaký placky. This button turns green when creepers are near. To znamená, že tohle tlačítko bliká, myslím, že zeleně, když jsou creeperové blízko, což je vtipný. Ale ty trička tady jsou opravdu hustý. No nic, já myslím, že tímhle bych to video mohl možná ukončit, když ještě vám tady ukážu takovou sekci, že tady je i prostě materiál pro holky, takže ty holky, které rádi mají takovýhle gag věci, geek, teď nevím, jak jestli to čtu správně, pardon. Takže i tady to tady najdete. Takže jo, já doufám, že jsem vám tímhle videem nějak navnadil na tenhle obchod, opravdu koukněte se sem. Je to opravdu skvělý, ale
ještě vlastně, když tak koukám na ty placky, tak teď mi došlo, že když jsem tady na to nebo když jsem to tady projížděl, tak tady měli 4 jakékoliv placky za 99 korun a 8 jakýkoliv placek, nebo tak nějak to tady bylo. Myslím, že 4 placky za 99 a jednu placku, když se podíváte, tak máte vlastně, jo, tady 8 libovolných placek za 180. Když vlastně budete mít 8x3, to je 8, 16, 240, takže na tomhle ušetříte 60 korun, když si pořídíte tohle z toho. A můžete to dát, já nevím, třeba do soutěže, když děláte nějaký let's play z Minecraftu nebo podobných her, takže to můžete dát do soutěže, poslat to svým fanouškům a máte hnedka do soutěže a neutratíte se to tolik peněz. Takže jo, tímhle to já končím tohle video, samozřejmě bude to odkaz na tenhle internetový skvělý obchod v popisku videa. Určitě se sem podívejte, určitě tady něco kupte, protože je to fakt skvělý. A já se na vás budu těšit u další videa, takže zase někdy ahoj.